Zdar lidi, vítám vás u Let's Play na hru Batman. Vengeance, nevím jak se to čte. Got no answers. Luck? Jo, luck to je. Takhle šoupnu sem. Ježiši, proč je to jenom takhle lagrý? To se mi moc nelíbí. Počkej, jdu na tom zvuky furt? Nebo je to takhle úplně lagrý celý? Dobrý, jde to. Mění Old Ghost and Perfect Ghost Duck Dizzy over to Key Chippy. No, to zase tam začet. Já to šoprám, to mě fakt nebaví ty. A i kdyby tak se to bude, tak to se může být. Jo, všechno se tady. Už je první. Jump! A to je fakt lehký, je takhle zmáčit celý. Jako když dáte ESC, tak tady máte všechny věci. Tady vázeme po žebříku, tam máme takový top secret missions, nebo nějaká. A tady vidíte, máme zase pet gloves. Víte? Já vůbec nemůžu pochopit, jak se to zapíná, ale to je úplně jedno. Tak. Jsi šast. Batman. Tady někde bude ještě jeden. Tady ten má zbraně. Jestli to uděláš, Je docela rychlej. A můžu natáčet jenom 10 minut. Což je za chvíli. A což, protože já mám neregistrovanou verzi, a když si ji zaregistruji, to můžu něco díl. Počkejte, to mě fakt nebaví. Já budu radši ty cutscenky přeskakovat, protože oni jsou fakt na tom, na nic. Platit, že jako je speciální možnosti, ale prostě lepší. Já umírám, já nechci umřít, nechci žít. Já jsem ho dolů doprachtil. Slowed. Ne, už zase to je celý dlouho. What do you think you are? Já se už po ně peču, že já se nechci. Ježiši, tady je takhle hej. No tak tady je. No se dobrý čítá. Jo, Ford. Tady ukradnou. Ještě pěs od mají, kde mám udělaný skin Batmana na začátku, to je to znáte hru. Pokud ne, tak vám můžu dát do popisu link ke stažení a potřebujete na to Steam.
Já když jsem s tím začínal, tak on to bylo takový divný. Tohle to bylo taky tečů. To fakt musí být nějaký pro. Takhle, takhle. Pojď, pojď. Jice, au. Tak to bylo. Mám ale fakt jako brachu opravdu od Cigiana, oni na to. Cigiani jsou nejlepší. A kdo je hodně, kde je Cigian, ten má vše. Já, my, počkej, jo, Martin se bude, Cigian. Martin Lawrence. Ne! Fuck. Ale to se mi nepovedlo, počkej. Já mám napad. Včera byl outpidio a na to jsem úplně zapomněl, že se mi ani moc nelíbí. Au. Čef, jak to tady jen jako způsobu. Hej. Ty bogy. Tak ještě půl minuty. Čekaj, to zkusím udělat dát čtyři. Máš problém. Máš problém. O, oh, no tak zase máš. Teda bere. To. Oh. Za Batmana se nikdo nepřijde. Až mi chybí jenom jedno pouta. Což se mi ani moc nelíbí. Jako zavazete nemusíte. Jako nemusíte, že takhle dávat do pout, ale oni vám jinak zase se stanou a zdrhnou. A teď už to za chvíli bude 5 minut, 10 minut, takže... Ne, počkejte, já aspoň tohle to dohrám. Teda já se mi ten baníkem... On se mi vždycky automaticky takhle vytvoří, že to po 10 minutách. Tak já aspoň dohraju tuhle tu jednu část. Já jsem surfař. Co je nejlepší? Až bych měl na hlavu, to bych vůbec nemusel furt padat dolů! This isn't what you think, Batman. Takže náš první boss. Tato je ten... Ne, není to boss. Co se jako musíš dělat? Pouta? Spoutáme ho. Takže doufám, že to proto vám stačilo a pravidelně budu dělat jeden part, takže doufám, že se vám to líbilo a čau.